Čau, vítej zase u mě v kuchyni. Dneska knížecí kuře. Takže dneska jednoduchý, rychlý z jednoho pekáče. Rychlejší už to lidi nebude. A potřebuješ na to brambory, tyhle ty jsou nový, ale oškrábu je nenecháme ve slupce. Potom teda jednou kuře, půlku čerstvého zalíraného, kousek másla, kousek špeku, mám tady takhle zase kousíček ještě z mangalice, to musí přijít domů, aby to mělo šmak. A pak to teda osolím, přijde tam česnek sušený, granulovaný, přijde tam drcený rozmarín, drcený kmín, opepřím a parmazán. Takže úplně první, co udělám, že ustelu tomu kuřeti v pekáči a přímo na to kuře teda trošku soli, takhle normálně posypovka silniční, vůbec nejlepší sůl. Teď si samozřejmě dělám brču, ale dám tam posypovku, na to je prostě zbytečný strouhat sůl. Trošku to opepřím, normálně si s tím kuřetem dejte trošku práce. No, mám tady trošku toho rozmarína drceného a trošku toho kmínu. No, to kuře je takový víceméně na přírodu. Teď ho otočím a to samý ze spoda. A ještě taková technická, peče se to prsama nahoru do kuře. Až dostane barvu, tak se otočí a už zůstane prsama dolů. Aby všechna ta šťáva, která tam bude, tak stejká do těch prsů, aby jsme to neměli vysušit. Teď si toho pterodaktyla na chvilku odhodím na stranu a udělám si to zelí. Potřebuji mu tam dát postýlku z toho zelí, ale ještě než udělám to zelí, tak si nakrájím kus toho špeku. Takže takhle úžasně tu mangalici, protože tyhle ty dobroty, ty potřebuji mít dole, tam budu mít potřeba nějaký tuk. Jo, špek, obzvlášť špek z mangalice, to je vlastně úžasná věc. To zelí, aby nebylo moc dlouhý, jo, takže nějaký takový kratší kousky, samozřejmě nemusí být úplně jako najemno, ale aby to nebylo moc dlouhý, ono se to speče, ono se to trošku sákne, to bude v pohodě, ale nedělejte ho moc dlouhý. Košťál vyndat. Ten tam určitě nenechávejte, že ten je zbytečně tvrdý a to by potom vlastně nebylo, ono to by v tom nehrálo. Zelí mám nasekaný, to mám namydlený, takže to přestěhuju do toho pekáče, ten zbytek. Udělám si brambory, nakořením si zelí brambory a dám to péct. Takže tady tu chvíli předehřát troubu na 200. Všechno připravený, myslím teda to zelí, že jo, to kuře. Teď musím to zelí okořenit, jo. Krásně drcený rozmarínek. Můžete dát čerstvej, ale když budete dávat čerstvej rozmarín, tak bacha na to, že je hodně výrazný, hodně aromatický a když tak trošku uberte, jo, abyste to neměli potom moc rozmarínový. No a teď ještě ten sušený česnek. Teď když to mám takhle nakořeněný, jdu pustit troubu na 2 kg a udělám brambory. Těm bramborám stačí to nasolení takhle jenom z tady té plochý strany. Ze spoda není potřeba, jo? Ze spoda to dostane chuť od toho zelí. Takhle to mám připravený, takže do pekáče teď dám brambor a jdeme s tím do pece. Ještě naposledy sem přihrávám ten plech, šoupnu tam ty brambory a šoupnu tam to máslo. Jo, pár plátků másla, já nevím jak silných, slabších nějakých. A já je prostě namdám na to zelí a tam potřebuju tuk. Potřebuju tam mít chuť a to všechno by mělo být prostě najednou. Jo? Celý recept je založený na tom, že to je jednoduchý, že to prostě připravíš, napereš to do trouby a nestaráš se o to. 2 hodiny
Máš čas. No a pojď tam s ním zvénout. To uba rozrajcovaná na 2 kila. Prostřední fok, prostřední pojezd. Takhle to tam cvakni. Nemusíš tam dávat ani vodu. Zelí je voda, brambor je voda. 200. Za hodinu zkontroluju. Mám už všechno hotový. A zase jsem mám zapomněl ten sýr, takže ještě nastrouhám tu parmu. Sejra nastrouhanej. Nemá ho být moc, viděli jste ten kousek, je to asi z té výseče, co se prodává v krámě. Tak je to asi třetina, jo. Prostě nemá to být parmazánový. Tam jako ten parmazán je tam jenom na to, aby doplňoval chuť. Takže takovýhle množství je až. Hodinku má pterodaktyl za sebou. Knížecí kuřátko se tam vrtí jak baletka. Tak ok, vytáhnu ven. Kuře určitě bude potřeba polejt. Má krásnou kůži už. Nádherně nafouklý. Brambory jsou podle mě měkký. Pustilo to nějakou vodu. Tak ok. Brambora co? Brambora už bude, ty už jsou tak na půl žerdi, takže já vemu trošku vody, trošku ho zakápnu, to kůře nahoře, jenom ho lehce přeleju, aby udělalo trošičku malou kůži, trošku do zlatova a půjde otočit, což znamená, že teď mu dám nějakých ještě 15 minut na těch 200, pak ho otočím a už se bude dojít ze druhé strany, už se budeme pomalu chystat ke krmelci, můžeme tyhle normálně popustit úzdu fantazii a připravit chuťový pohárky a šachtu na to, že vejde a neuškodí. Zpátky s tím do pece. No, hele, 10 za náma. Já ho teda vyndám a otočíme tu baletku. Brambory se začínají zavírat, ty jsou hotový, na ty bude muset přijít parmič. A teď bych teda chtěl udělat otočku té baletky, jestli to půjde. A dát na ní máslo z druhé strany. Prsama dolů, aby natáhli tu šťávu do sebe. Toho másla zase pár plátků. Ona se nějak ještě ta voda trošku vypeče. To by se ještě mělo zredukovat. Ale jako šťávu tam zase potřebujeme. Nemůžeme to bagrovat úplně na sušák. A teď mu dám zase nějakých 10-15 minut. A myslím, že to kuře je hotový. Jo? Vzhledem k tomu, jak se ta baletka slíká z kůže, tak je podle mě hotovo, takže mu dám asi 10, aby se trošku zapeklo a dám parmu na brambory. Ale baletka vysolárkovaná, dáme parmu na brambor. Takže kuře, to je tutově hotový, ono ještě nějakou barvu dostane. Teď takhle hezky, ten parmoš na ty brambory, na ty lodičky, jo, pěkně to tam nasázej a nestyď se. Ty brambory od toho musí mít nějakou chuť, jo, proto se tam ta parma dává na to. Brambory jsou hezky na to, nasypaný, takže já dám baletku ještě na chvilku na solárko, ať už ji tam dám teď bez brýlí. Teď už nepotřebuje brýle, aby chytla pořádnou barvičku a už to budeme sázet do šachty. Jdu se kouknout do lednice, co tam dělá 33 a jdeme na to. Je hotovo, vypínám troubu. Trvalo to asi hoďku a 3/4, mám takový dojem, a je pečíno, je to hotový. Tyvole, podívej se na to, to je nádhera. Pořádko má dobrou barvu, tak jak má mít. Bramburky jsou zapečený krásně. A teď teda vemu nůžky, pěkně do něj skočím. To je pečený, to se úplně rozsejpá. Jo, to střihnu v tom krku. Tak kde to je nejsilnější, to znáte, že jo, to nejsilnější místo na kuřitice je krk. Pes se to rozsejpá, ta hrudní kost taky. Ty nůžky do toho letí jako blázen. Hoho, to se zase zadařilo. Chlapče, z tebe jednou něco bude. A je dobojováno, je hotovo. Takhle úžasně. Vypadá knížecí kuře, lodičky z brambor udělaný, na nich je trošku parmy, kde napadá na to jistí, je to dělaný na másle, kousek špeku, aby to mělo chuť. No ale ještě než do toho vletím, než v tom zarochtím, tak si musím dát budvárek. A budvar má, už jste určitě poznali, 33 ležák novej,
můžu vás teda ubezpečit, že tohleto je mazec. Takže já si naliju, abych si mohl kápnout do strojku. Ten ležáček je krásně tmavej, krásně nahořklej, nádhera. To je prostě úplný ráj na zemi tohleto. Já jsem rád, že jste video zase dokoukali až do konce. Odebírejte, sdílejte, lajkujte můj kanál. Kdo nemáte upozornění, tak si tady nezapomeňte dát zvoneček, abyste dostali info, až zase upeču nějakou takovou super retrogní rochtu, je to, to už můžeme říkat retro, když je to 88. že jo? Takže když upeču vlastně nějaký takový rochníčko a pojďte ke mně do kuchyně, pojďte si dát, můžete okoštovat. A když nepřijdete, tak si to knížecí kuře upečte doma a dejte mi do diskuze vědět, jak vám to šmakovalo, jaký to bylo. Já si teď lehce kápnu do strojku a jdu sázet do šachty. Nádhera. Tak zatím čau.